Zdar lidi, mám tady pro vás druhý díl holky versus kluci. Vím, že už to mělo být před pár měsícema, ale já jsem fakt strašně moc línej. No co, přece se nebudu vymlouvat, ne? Jste, byste tomu nevěřili. Takže pro vás kluci, abyste vůbec věděli, co to přesně holka je. Takže holka, tady pro představu mám takový jako figurínu. Takže holka je homo sapiens ženského pohlaví. Zde si můžete povšimnout ladných a krásně tvarovaných mléčných žláz, jak se tomu říká prsa, kozy, cecky, vemena. Na ženě se dále nachází další dvě dost zajímavé části. Jednou z nich je pozadí, které bývá krásně tvarované boky, protože kvůli porodu mají větší pánev. Vy jste se dozvěděli něco nového, to je fakt super, co? A kdybych chudáka neměl tak seřízlou, tak by se tady ještě v dolních partích objevily rodidla. Místo toho tady mám díru jako do vozovny. Takže dost teorie, přejdeme na praxi. Takže tou první a nejzásadnější výhodou budou podle mě určitě prsa. Jo, nějaký kluci, třeba já, mají taky takový jako větší prsa, ale furt to není ono. A jako ty dámský jsou furt takový... Dělal se takový malý průzkum, jestli jako si je tak prostě občas, když se nuděj, mačkaj. Říkali, že ne, ale... Já tomu nevěřím, já bych to nevydržel. Výhoda číslo 2. Pokud mají ksicht, jako já, tak je to pro ně velice jednoduchý, že na sebe napatlej make-up a už vypadají k světu. Já jsem to zkoušel a... Samozřejmě holky, které mají hromadu make-upu, zas tak pěkný nejsou, ale musíte uznat, že se za to dají schovat dost velké nesrovnalosti na vašem tváři. Výhoda číslo 3. Pokud jste holka a jste nešikovná, tak je to fakt roztomilý. Když vám něco padá a vy se furt takhle si to s tím pohazujete a nemůžete to chytnout, je to fakt jako sexy. A teď si představte mě. Výhoda číslo 4. Všechno můžete svést na menstruaci. Tak co si dneska dáme na tělocviku? Pane učiteli, já mám ženské problémy. Kdo bude poslední ve vodě, pukavec? No, víš, já nemůžu, však chápe, ženský problémy. Papež poznamenal, cituji, holka krvácející z vagíny není žádný zázrak. Holky krvácejí z vagíny v jednom kuse. Výhoda číslo 5, která je převážně pro ty pracující, nehrozí vyhození za sexuální obtěžování v práci. Jo, představte si to, je tam nějaká fakt strašně hezká, vyzývavá kočka, výstřichev po pupík, krátká minisukně, jak se tam takhle našpuluje, tak jako ten chlap to nevydrží a jako fakt řekne takový jako... A už jenom za tohle může dostat padáka na místě a už ho nikam nevezmou. A teď si představte druhou situaci. Takhle je tam chlápa, jako takový zapšklej a to. A přijde za ním holka a jako plácne ho po zadku a dneska ti to fakt sluší, krašsavče, nechceš zajít zkontrolovat ke mně do kanceláře nějaký šanony. Teď si nedovedete představit, že by tady ten chlap přišel za šéfem a řekl, že ho obtěžuje. To ne, on by šel a začal by obtěžovat jí. Výhoda číslo 6. Určitě se vám, kluci, stalo, že jste třeba šlápli na kostičku lega nebo si nakopli prst o stůl. Dostali jste ránu do koulí. Spadla vám na nohu půlkilová taška plná románů 50 odstínů šedi. A co uděláte? Vyhrknou vám slzy do očí, zatnete zuby a držíte to, dokud to nepustí. Ale co holka? Ta si zlomí nehet, může začít brečet jako malá a my ještě přijdeme a začneme jí utěšovat, že je to dobrý. Představte si, že váš kámoš se praští kladívkem do prstů a začne brečet. Vy to začnete natáčet a ještě se mu tlemit. Neříkám, že bych to neudělal, já bych byl první, kdo by natáčel, že jo? Výhoda číslo 7. Vy holky, přiznejte si to, můžete nazývat barvy pravými jmény. Teď si vemte, přijde za váma kluk a řekne, to vínový sáčko ti fakt sluší, ta lososová halenka ti opravdu sluší. Na rovinu si řeknete, že je teplej. Hej, co myslíš, kámo, mám si vzít tady ty poměnkový boxerky, anebo radši tady ty vínovo šedý? Tak, tady to byly výhody holek.
Rozhodně jsem ti nechtěl nikoho urazit a pokud se vám to slečny dotklo, tak máte smůlu. Já jsem gentleman, ale tak ty vole, co mám s těma krávama dělat, vole, když si tady stěžujou kvůli takovým píčovinám. Takže to jsem byl já, Bagr. Loučím se s vámi a u dalšího Bagrova videa se uvidíme co nejdříve a hezký večer, dámy a pánové. Vyzkoušej to. Tady. Přesně tohle. To je ono. Tohle chceš vidět.